představení nového hasičského vozidla či demonstrační ukázka zásahu při nehodě. První neděle v září byla v Lanžhotě opravdu nabitá zajímavým programem. Ten byl věnován místnímu sboru dobrovolných hasičů, který ve městě funguje více než 130 let. Hlavním bodem slavnostního odpoledne bylo představení nového hasičského vozu. Jedná se o CAS 30 Scania, který zdejšímu sboru pomůže k větší efektivitě a tím pádem přispěje také k větší bezpečnosti města. Asi před 3 lety jsme si řekli, že je na čase obnovit techniku lanžhotskou, protože to zázemí už mělo taky něco za sebou a v té garáži to vypadalo trošku jako na přehlídce veteránů, když to řeknu, protože tam bylo ještě stroj, se kterým jsem já kdysi jako mladý požárník jezdil, tak jsem si říkal, že je na čase opravdu obnovit ten park a pořídit něco, co je moderní na úrovni a tak dále. Říkali jsme si, že bychom vyzkoušeli možnost dotace. Není to sice jednoduché administrativně, ale já si myslím, že ten výsledek stojí za to a že výsledkem je opravdu moderní auto na profesionální úrovni. Naši lanžhotští hasiči si to opravdu zaslouží, protože jednak výsledky v soutěžích a jednak i to, jak jsou šikovní, jak se dokážou starat a dát se dohromady, jak se ukázkou je třeba to, jak se v úzovkách hecli a dali do pořádku hasičskou zbrojnici, takže můžete potom se podívat, jakém pořádku a jak se starají, tak si myslím, že takový dárek si opravdu zaslouží a já jim to přeju. Já si myslím, že je to auto na úrovni v tom, že je to, my jsme doteďka měli diasku, co tady se zavolá ty dvě, vezme to 2,5 kubiky vody, to bylo tehdy. Toto auto je větší, silnější, je to nové, vezme to 9 kubíků vody, což je daleko víc pro dovolných hasičů, s tím, že máme víc vody, dovezeme. Je to moderní, nové, je tam víc vybavení, je to spolehlivější, je to v automatu, lidi s tím nemají také problémy jezdit, jak dřív to bývalo. A myslím, že to auto tady vydrží dalších 20-30 let, takže je to super. A jak říkal pan starosta, je to z toho důvodu, že to bylo z dotací z Evropské unie, jo. Je to dané asi 90% Evropská unie dotace, obecně jako taková platí 10%, což v tom pohledu v tom autě vychází na asi 750 tisíc. Myslím si, že za tu cenu je to perfektní auto. Myslím, že je to super, my jsme chtěli, aby to byla ukázka všech aut, aby tady lidi viděli, jak to vypadá vlastně, jaká je technika. V tom, že jsme strašně rádi, že jsem byl náš krajský ředitel hasičského sboru, takže jsou tady hosti a ty auta si myslím, že jsou super pro ty lidi, aby se tady podívali. Co soudíte o kvalitách nového hasičského vozidla v Lanžhotě? Tak ty kvality prověří až čas a já spíš obdivuju tu práci, která se skrývá za tím, aby vůbec tady takový krásný, nový, moderní auto skončilo. Všechny ty měsíce příprav na to, aby všechny papíry seděly, aby se zehnaly peníze, aby ten investiční záměr prošel a výsledkem je tady tahle nádhera, takže jsem moc rád, že jsou tady lidi, kteří tohle dokážou. Poté, co byl vůz představen veřejnosti, byl požehnán panem farářem. Tak ještě jednou přeji hasičům, ať tento vůz koná dobré dílo. Slavnostní události se zúčastnili sbory z celého okolí. Nechyběli zde hasiči ze Sedlece, Velkých Bílovic, Břeclavi či Horních Bojanovic. Hasiči z Podivína, jejich sbor je specializován na zásahy u dopravních nehod, zde předvedli demonstrační ukázku zásahu jednotky. Oddanost tělem a duší, odvážnost a cit pro povinnost. To jsou bezesporu vlastnosti správného hasiče, který si toto poslání zvolil jako životní cestu. Pro nás je to samozřejmé. Je samozřejmé, že ta naše práce nese sebou to, že pomáháme druhým. A pro spoustu jak profesionálních, tak dobrovolných hasičů se ta práce už změnila v poslání a někdy jsou až nervózní, když dlouho nejedou. Jo? A to je vždycky dobře, když se nejezdí, že? Ale je to o tom, že nám ta naše práce umožňuje pomáhat druhým a to člověka hodně naplňuje.
ředitel katedrály Nepavé.